Nesouhlasíte se zvyšováním poplatků za veřejnoprávní média? Napište dopis poslanci. Své posluchače k tomu vyzývají komerční rádia. Chtějí dokázat politikům, že s mediální novelou zákona nesouhlasí také velká část občanů. Ministerstvo kultury si ale stojí za tím, že růst poplatků je nevyhnutelný. Nechceme vyšší rozhlasové poplatky. Úvodní věta na webu iniciativy, za kterou stojí na 50 českých soukromých rádií. Těm vadí, že se mají poplatky Českému rozhlasu navýšit, aniž by kdokoliv vedl debatu. Dneska vidíme, že věci, které děláme v komerčních rádiích, děláme dvakrát, třikrát, čtyřikrát levněji než Český rozhlas a logicky si klademe otázku, proč tomu tak je. Opravdu nejde jenom o tom, jaká je výše těch poplatků. Nám i dlouhodobě vadí, že vlastně financování veřejnoprávního rozhlasu není jasněji kontrolováno nikým jiným než radou Českého rozhlasu, po případě dozorčí komisí. My jsme vytvořili webovou stránku dopisposlanci.cz a jestliže s tím občané souhlasí, pak můžou tu petici odeslat poslancům parlamentu a senátorům. Web začal fungovat včera i v návaznosti na to, že by se mediální novelou mohli tento týden ve druhém čtení zabývat poslanci. Přišlo mi asi 50 mailů, jakkoliv obsahově s nimi víceméně souzním, ale v momentě, kdy těch mailů budou stovky, tak to u mých kolegů může způsobit pravý opak. Dopisy už chodí i ministrovi kultury. Ten ale prý postoj nezmění a bude tak dál prosazovat navýšení poplatků za televizi o 15 a za rozhlas o 10 korun měsíčně. Částka by se navíc měla při kumulované inflaci 6% automaticky zvyšovat. Já to beru jako právo občanů vyjádřit se k té věci. Poplatky se nezvyšovaly opravdu dlouhou dobu. Média veřejné služby rozšiřují služby, které poskytují. A já jsem přesvědčený o tom, že za to, co nabízejí, tak je důležité, aby ten poplatek se navýšil. O světu týkající se platby konce se vede i Český rozhlas, který posluchačům vysvětluje, proč je z jeho pohledu zvýšení poplatků nutné. Redakce CNN Prima News. Na kytaristu